Nazdar, superkáři, víc tady nebudu ani tak hlučet, ono to možná ani slyšet není, možná slyšet je, ale už bych se vám chtěl pochlubit teďka v tom večerním videu. No, trošku se tady bavím, ale kloudně si rožem a koukneme to. Pochlubit, jak se zadařilo s předkem Pragy S5T, který jsem vlastně sliboval, že ukážu, udělám a sestavím, takže... Takhle to vypadá, že je zmenšený, ale to je skutečná verze a už je hotový. Takže já si myslím, že bych ho mohl hasnout a prohlídnem si ho líp. Ale takhle se zarazilo, je to fešáček. Tady si trošku hraju. Tak. No, ještě nám pár věcí chybí sehnat ke předku. Ale takhle už tady pěkně visí, až se skočím na korbu. A... No! A takhle se nám krásně zadařil. Takhle to tady mám udělaný. Takový černý pásky tady mám, to je jako když kola. A ještě až se ženu nějakou schnilou kapotu, která se bude moct použít jako výzdoba, tak ještě dáme k takhle kapotu. Takže tohle jsem teďka udělal a... Já vám točím video teďka takhle jako na rychlost, takovýho malýho rychlýho vstupu, a to proto, protože vás chci pozvat na tuhle sobotu 28. dubna, jestli se nepletu, budu v Brně, v bývalých kasárnách, budem tam vystavovat S5-ky. Jako budu se snažit co nejvíc být skutečně u auta, budem tam s Lukášovou S5-kou, bude khaki a bude to 4K S5-ka. Takže to bude úžasný a určitě vás všichni zvu z okolí Brna, přijďte se na nás podívat. Takže tím pádem jiný videjko nebude, nic jiného neukážu přes víkend a potom až se něco sestříhá, tak něco bude, ale určitě se máte na co těšit. Já jsem teď přijel z práce, takže dělám takhle takový večerní video, ale chtěl jsem se vám pochlubit s předkem a krásně svítí. Takže Pragám zdar, budu se těšit na to Brno teďka v sobotu a tím pádem se omlouvám, že nebude žádný jiný video přes tenhle weekend, nic jiného v tom není. Takže mějte se skvěle, jak koricky.